Hezké sobotní odpoledne a my jsme se vydali na výlet do Karlových Varů, na den integrovaného záchranného systému. Přišli jsme mezi prvními a dali jsme se hned do soutěžení, abychom získali diplom záchranáře. Celkem jsme museli projít 6 stanovišti. Tak ještě. Hned první úkol byl zajímavý a trochu i zábavný. S brýlemi, přes které bylo vidět rozmazaně a navíc strojmo, jsme se museli orientovat v prostoru. Policejní auto se líbilo všem, zvlášť když si každý mohl spustit některou ze sirén. Na další stanovišti jsme říkali, co uděláme s různými nalezenými věcmi. Ještě řekněte, kdo z vás má chytrý telefon? Já ani.
ani ne. Trošku hlubější. Já nemám chytrý telefon. A my je ani jistá. Já tam nemám ani jednu. Já nemám vůbec. Dobře. A rodiče ale určitě jo. Přilepte elektrody pro obrázku. Otevřete balení s elektrodami, jemně přitiskněte elektrody na kůži. Stiskněte pikant, výboj byl podán. Zahajte resuscitaci. Ještě, Pavlíku, pojď, už jsi pukoval. Na stanovištích první pomoci jsme si každý z nás postupně vyzkoušeli, jak je náročné dávat masáž srdce. Ti starší z nás si mohli vyzkoušet první pomoc přes mobilní telefon. Pozor, na posledním stanovišti jsme předvedli jízdu zručnosti na jízdním kole, ti menší na koloběžce. A co nás čekalo po splnění všech úkolů? Dobrá svačina a odpočinek. S odměnami a diplomem záchranáře jsme unaveně odjeli domů.